Jsem na cestě do Lysolají. Včera byl obrovsky zajímavý odpoledne a večer. Měli jsme domluvené s Ivankou od Lenky, to jsou dvojčata, že se propojíme. A propojili jsme se zase na hodinu a půl. Prostě jako ta bytí, jako ty nekonečné bytosti. A prostě to nám to docvakávalo společně, nebo vlastně já jsem Lence povídala a ono jí to docvakávalo. A bylo to tak krásné. Teďka teda koukám trošku jako jantáreček, protože tady je policie. A dobrý. Tam se to trošku rozjede. Takže potřebuji mluvit nahlas, aby mě bylo slyšet. Já jsem té Lence vždycky něco řekla. Třeba, že je v prostoru všude kolem. A že jenom se komunikuje tím tělem. A ona jako to mu rozuměla. A taky jsem cítila, jak v ní prostě jdou ty vlny. A ona, já nic necítím. Říká, to nevadí, když nic necítíš. Ono to tam jede, já to prostě cítím. Je to, ode mě to tam prostě jede. A pak najednou v určitý chvíli řekla, tak a teďka už nemám vůbec žádný myšlenky, ty mluvíš a já jako vím, že mluvíš, ale vlastně to ke mně moc jako nejde. Prostě během chvíle stalo a pak jsme ty témata, která měla. Já jsem se zeptala, jestli to můžeme odevzdat. A teďka vlastně to mám od té doby, co jsem mluvila s Petrou od jejího pejska. Nebo s Petrou kvůli jejímu pejskovi. Že jsme tam chtěli něco odevzdat a teďka to nešlo jako vlastně odevzdat tomu bytí. Ať si to vezme pod svá křídla, to naše bytí, ta nejvyšší já. A vlastně jsme probrali, proč tam není ta důvěra. A v chvíli, kdy vlastně ona to už věděla, protože ona to věděla, byla na to připravena a společně jsme to prošli a pak bylo možné tu celou věc bytí odevzdat. A takhle jsme to dělali s Lenkou vlastně, že jsem se jí vždycky zeptala a můžeme to odevzdat a už jsme věděli, že tam něco drhne, obě dvě jsme to věděli.
A jenom jsme to probrali a vlastně a odevzdali. A takhle jsme několikrát odevzdávali na různá témata. To braní odpovědnosti za druhé, co potom blokuje vlastně to, že si zářím, že si svítím na cestu a že komunikuju se svým bytím. Bytí vezmi mě k sobě do klidné mysli stvořitele. Protože my jsme myšlenkou stvořitele, která je stále přítomná v jeho mysli klidné. A já jsem teda dneska jela Břeženským údoli a řekla jsem si zase svoji afirmaci. Když jste Ježíši, ty moje já nejvyšší, ty potenciál vlastně maximální. Vezmi mě do přítomnosti mého stvořitele, vezmi pozornost do přítomnosti mého stvořitele. Já jsem cítila a já to teďka pořád cítím. Jak jsem tím přítomnosti boží. A je to prostě boží. A je to tak dojemný, že jsme doma. Stvořitele. Jako ta klidná myšlenka jeho dobytí.
už jsme teďka u Pražského hradu, už pojedeme Davidsema, už tam za chvilku budeme, pejsci jsou natěšený. Já jsem taky natěšená, protože já se chci vykoupat ve studené vodě. V Lesolajích. No a včera, když jsme domluvili s tou Ivankou, tak jsem cítila, že mám jít s Edou na veterinu. A i když jsme nebyli objednaný, tak bylo to ode mě 10 minut. A já jsem věděla, že to projde. A v tu chvíli mi zavolal můj otec, naštvaný, že jsem mu nezavolal a že se neozývám, že o něho nemám zájem, jak se mám. A poslal mi tam pěknou negativitu zase. Takže mě to docela rozklepalo. Takže jsem si jako vlastně pomyslela, to si zase udělala jako pěknou věc, mohla by si to odpustit, aby se ti to dělo. Takže tohle by si mohla odpustit, mohla by si být na sebe hodná. Tohle nechceš, aby se ti dělo. A řekla jsem mu, že prostě jsem mu chtěla zavolat, že jsem měla i v plánu přijet a že se nějak jako objevíme, ale že prostě, když mi takhle pošle kůhle negativitu, tak prostě to jako není pěkný. A že musím jít na veterinu a že nemám čas se s ním bavit teďka a prostě bavit se vlastně s jeho egem. Neměla jsem čas se bavit s jeho egem. A to je prostě tak, jak říká Erik. Když posloucháš ducha a jednáš z ducha, stáváš se duchem. Stáváš se tím maximálním potenciálem, který do nás Bůh vložil, tu svoji myšlenku, to svoje světlo, tu boží lásku. A když potom nepoužijeme to, co do nás Bůh vložil, ale chytneme se energie, která je tady k dispozici, tak se stáváme tím egem, tou tmou a není nám v tom těle prostě dobře. Je to blbý. Prostě v tom těle ty tmavý myšlenky nemají co dělat. Z toho táty a vlastně jsem si sedla do toho auta, vzala jsem toho Edíka a vyjela jsem ze zahrady, nechala jsem tam ostatní pejsky, ať tam jsou. Zážitek toho, té afirmace.
ta hlava začala prostě je fiktivní rozhovory s mým otcem, nejdřív naštvaný, o tom, že mu domlouvám, že mu říkám, že má být u Boha a takovýhle. A vlastně úplně jsem jako začala vnímat ten mechanismus té mysli, že když si to jako neodpustím a když prostě jako si neuvědomím, že se nic nestalo, tak ta hlava začne rozjíždět prostě scénáře, ale úplně nesmyslný. A teďka mi tam furt jeli ty scénáře a jsem si říkala, no jo, to je vlastně ta hlava. Cítím teďka tu tyčel, kterou jsem si rozhodila a já vím, že se dává do pořádku. Protože vlastně nikdy nic nestalo se a já jsem na nikoho nikdy nemusela být naštvaná. Ale měla jsem vždycky jenom proudit dál, kudy dál. Protože každý, když se tady chytá těch cizích energií, vlastně je to nevědomí, je to nevědomá chyba, protože kdyby se každý uvědomoval, že je nekonečná boží bytost, milovaná, všemocná, tak by tohle vlastně nikdy dělat nemusel. Nikdy by to neudělal. Svědomím toho, kdo jsme. A takže jsem nikdy nemusela být naštvaná na svého studenta. Nemusela jsem být naštvaná, že se koukám na něho, jak to žije a že to nechci dělat a místo toho, abych vlastně odhlídla a neřešila to. Tak já tam pořád čučela a pak jsem si zranila nohu prostě tím, že jsem si šahala na pána. Zranila jsem si kyčel. A včera vlastně mi probíhalo ještě v rámci toho, jak ta moje konfliktní mysl, vlastně ta druhá mysl, ta duální, jak ještě vyšilovala, tak jsem si říkala, já nechci jet jako domů za tátou, protože on nezalejval ty mý kytky a ty mý kytky, já jsem je prostě 8 let milovala a on se na to jako vykašlal, i když je chtěl, tak je přestal zalejvat. A já se nechci koukat na to, že ty kytky prostě chřadnou, anebo že přestaly jako existovat v téhle realitě. A pak jsem šla zalejvat kytky večer, potom po procházce. Máme to tady asi pořád ještě. Už si nepamatuju, co jsem nahrávala cestou do Lisolají. Musela jsem to tam obět přes such dol, protože Lisolajem se stále nemůže jet. A já jsem jako tam nikdy neviděla nápis, že to nejde. Tak jsem si myslela, že už to mají právě ty práce hotové, ale nevadí. Dojeli jsme tam. Byli tam 3 lidi akorát u té lisolajské bazény. A zaparkovala jsem na parkovišti, tam je to hodně uzonký a na parkovišti tam nikde nebylo místo. Tak jsem to nechala před nějakým starým opuštěným domem na parkovišti. A dokonce to auto prostě, když jsme pak k němu přišli, tak bylo v chládku. Vykoupala jsem se, vejsci skočili do vody. Pak jsme si prošli tu rokli, která je chladná v jakýmkoliv ročním období. Bylo to kouzelný, protože je to taková rokla, která se nad váma uzavírá, takže jako kdyby to na vás padalo skrz slunce vlastně ta zeleň, jak prosvítá to slunce, tak hází různé barvy, hodně takový světle zelený. A prošli jsme to potom kolem té rokle lesem a po louce kolem koní. Zpátky do té lesolajské bazény, kde byly už nějaký děti s rodičema. Dva pánové, který takový prostě řízkové český, úplně obyčejný, nebo prostě chlapy, který se povídali ty vole. A já jsem jenom vnímala tu nádhernou energii. Prostě úplně obyčejný chlapy.
jak od kolotočů, ale měli tak překrásnou energii, přesně takovou, jako jsem říkala, když jsem byla s Jirkou na Vysočině, že se tam Jirka bavil, chlastal, vlastně mě to vůbec nezajímalo, chlastání mě vůbec nezajímalo, kouření mě vůbec nezajímalo, to, o čem se tam bavil, absolutně jsem tomu nerozuměla. Hudba, která se hrála, byla úplně jakože, taky mě to vůbec nic neříkalo, ale jenom jsem vnímala tu nádhernou energii, která je pod tím. A že to jsou tak divný týpci a že já tam patřím a tohle byly taky úplně divný týpci. Ale já jsem vůbec cítila tu energii, že tam patřím. Ta Lysolajská bazéna je nádherná, průzračná. Připadala jsem si jak v Itálii, na horách, někde na horském, že se koupu v horském prameni. Nebo v horském potoce. Nebo v horském tůnce. Takže pejsci se ještě jednou vykoupali. Já jsem se zaplavala. Pak jsem se musela trochu ohřát na sluníčku. A abych tam ještě do toho jednou skočila, protože ta voda je tak tyrkysová, že prostě mi to nešlo jako se nekoukat a nechtít tam znovu do ní skočit. A pak jsme vyjeli přes Soudal zpátky a já jsem si na Zemědělské univerzitě v řemeslných potravinách koupila jejich mlíko.
chládek a ta voda je tak chladivá, že jsem jako myslím i po druhý jako do ní moc nechtělo. Takže a bylo to tam tak intimní zase a málo lidí a prostě milí. Tady funguje klimatizace. Takže pejsci si můžou být, já jsem je nechala trošku vypít, než jsem si nakoupila. Tak můžou zase být prostě to v klidu. Potenciál
našla místečko vlastně po takovým větším, jak se tomu říká, větším stromem, keřem, spíš pod šeříkem. Tam jsem zaparkovala Edu i Bobíka, Frídičku a sardelku s Maxí jsem nechala na volno. Moc jsem nefotila potom už, vlastně jsem nefotila u té bazény, když to bylo tak obojný. Vyfotila jsem si jenom v té rokli a v lese. Popovídala jsem si tam s nějakýma rodičema a s dětma. S těma pánama, co jsem cítila tu nádhernou energii. A nějaký pán naproti, takovej zavalitější, ten se říkal, že pozoruje vlastně Maxi, jak si mě hlídá a že má psy radši než lidi. Já jsem říkala, že mu rozumím, protože dneska jsem si říkala, že vlastně od těch lidí, teda od těch pejsků vlastně ta negativita k těm, jako negativitu prostě oni řešejí teď a tady. A pak, ať vlastně jim něco nefunguje, tak spíše se namočili do těch myšlenek, které nesvítějí, do těch lidských myšlenek, které nesvítějí. A teď jsem si vzpomněla, že se tady nedávno, vlastně když jsem si kupovala karavelku, tak se tady, teďka jsem opustila Prahu, jsme kolem Chodova a já teďka jedu 5 kilometrů po dálnici, vlastně ta karavelka nemá dálniční známku. A já jsem si tenkrát, a já vím, že toto bytí udělalo pro mě. Prostě tady tenhle ten úsek, těch 5 kilometrů do těch Průhonic, udělali, jakože je to jenom rychlostní silnice, které není potřeba ta dálniční známka. Dálniční známka je potřeba až za Průhonice. To je prostě tak rozhodný. Takže po Praze i tenhle ten kousek, těch 5 kilometrů do Průhonic, můžu bez dálniční známky. Jinak bych to musela objíždět, což by asi taky nevadilo, ale takhle je to rychlejší a pohodlnější, rovnější. Takže já dneska doslova potřebuji a přeji si trénovat, že včera s tátou nestalo se nic. A jenom být v proudu, co není, co je ten další krok na cestě. Teďka si na chvilku s pejskama odpočineme u taťky. Já se těším na to mlíko. Teď jsem snědla ještě brownies. Koupila jsem si v řemeslných potravinách, jsou dole u těch študáků brownies. Ale vlastně příště se zeptám, co vlastně tam dělají. Tátovi jsem koupila pivo Jeník. Mají tam pivovár, takže jsem koupila pivo Jeník. Mlíko myslím, že je taky ze Soudola. Jo, to určitě. Mlíko je ze Soudola, podle mě ty tvarohy jsou taky ze Soudola. A pak tam mají maso a tak to se musím příště, až nebude takový vedro, já budu mít trošku víc času, že budu moct nechat pejsky díl samotný v autě, tak se pak třeba poptám, co všechno je vlastně jejich produkce. Takže opravdu se mi ukazuje nerušit se, nerušit nikoho. A já myslím, že jsem nedopověděla to, já vlastně od té doby jsem nedopověděla to, jak jsem tam mluvila o těch kytkách u táty, nebo já jsem včera šla prostě zalejvat kytky a věděla jsem, že u táty mě štve a hrozně, že mám úplně jako nerva z toho, že vlastně o kytky, který jsem se starala 8-9 let, možná 10, tak že prostě on je nezaleje a že on je jako chcípnou. A pak jsem zjistila, že mi na tom záhonu vlastně uschlo pár věcí a já jsem pořád na sebe laskavá. A že vlastně od té doby, co jsem si pořídila tu zahradu a jsem v klidu a nikdo na mě netlačí, jak mám ty věci dělat, jestli to dělám správně, dobře, jestli to dělám přesně tak, jak se má, jak se říká, že se vlastně nechávám vést těma mýma vnitřníma impulzama. A i když to někdy odignoruju a neudělám ty věci tak, jak je cítím, tak přesto jsem pořád sobě laskavá. A proč to nemám těm ostatním? Proč bych to nemohla mít těm ostatním? Takže já jsem se normálně musela zpracovat, že to jak vím, že zvířata a lidi
nejsou zvířata a lidi, nejsou těmi těly, jsou tím bytím pod tím, tou věčnou energií. Že je to tak i u rostlin. A že vlastně, když zahynou, ta těla rostlina. Ježišmarja, kurukurí. Tady mě to teďka překvapilo, že se nedá do Průhonic jeti tudy, tak se pojede tudy. Opačně. No, takže vlastně jsem si uvědomila, hele, ty když děláš chyby, tak už se nehubuješ, už jsi na sebe laskavá, jsi se sebou trpělivá, za nic se netrýzníš, skoro, za nic se netrýzníš. Já jsem vlastně ještě věci, no. Skoro za nic se netrýzníš, co se týče tý fyzický reality. Tak, jenom si to vlastně přenes na ty ostatní. A co mi dneska tak jako vlastně ještě rezonuje, je ode mě nic nehrozí mě. To vlastně, když jsem se setkala s tou paní, s tou psí bábinkou a ona mi řekla, že má z nás jako blbej pocit, tak to bylo zase takový jako, že ale tohle si nedělej už. Tohle, nepouštěj tohle k sobě, není to potřeba, nepotřebuješ tohle to být ve svý realitě, že ti prostě někdo z vnějšku říká, že o tvojí, jako z tvých psů a z tebe nemá dobrý pocit. A takže jsem se vlastně zase potřebovala uvnitřnit a říct si, Ježíši, vezmi mě do přítomnosti Boží, pojď se na to se mnou podívat ti. A to bylo jenom, to není, nestalo se to. Vlastně už se to jako vlastně, ono nikdy nic nestalo se, protože v bodu nula jsem věčně, my jsme v bodu nula věčně, my jsme pořád u stvořitele v bodu nula. Nikdy nic nestalo se, jsem v bodu nula u stvořitele věčně. A vím, že vy, co jste, co třeba mě posloucháte, nebo posloucháte Jirku, a rezonujete, že to ucítíte. Dneska, když jsem si řekla, že jsem v přítomnosti Boží, jsem v přítomnosti Stvořitele a byla přede mnou fronta aut, tak ne, tak vlastně jsem jenom řekla, já jsem prostě u Stvořitele a tam prostě zácpy nejsou, že jo? Protože Stvořitel stvořil určitá světelná bytosti a ty se stvoří jinak. A tohle realitu vlastně Stvořitel nestvořil, on stvořil nás. Takže třeba když jsem byla v Rokli a chodili tam, hodně tam byly mouchy a komáři, tak já jsem řekla ne, to není možný, protože komáři v klidné mysli Stvořitele neexistují. Takže, a já jsem klidná mysl Stvořitele, takže komáři nejsou u mě. V realitě mé nejsou, neexistuje. Světelnou, jenom tím, kým jsem,
tou láskou, tím světlem té lásky, toho stvořitele, tou světelnou, světlou myšlenkou, původní čistou. A chce tvořit jenom zevnitř, z té nekonečnosti, jenom vlastně čistou radost. Já si prostě počkám na ty bytosti světla, který, jak jsem měla ten sen, že mají zájemně navštěvovat bytosti světla a ten můj partner. Přijeli jsme z Lysolají do Průhonic a já jsem zaparkovala v přístřešku tady vedle garáže a napadlo mě, že bych to mohla ještě přeparkovat a jestli to nastartuju. A nenastartovala jsem to. A vlastně mi to psalo, že baterka, že je potřeba dobít baterku. A vlastně si říkám, kde mi ještě utíká energie a je to stále vlastně jako směrem k tomu Samuelovi. A musela jsem si říct zase Ježíši, ty nejvyšší verze mne. Vezmi mě Boží v pořádek, vezmi mě v prostor, do prostoru, vezmi mě k mému stvořiteli. Jak to říkám? Vezmi mě do přítomnosti mého stvořitele. A vlastně to starodávný, úplně strašně starodávný zvyk, prostě od narození, opravdu od miminka, že je mi nejlíp s někým a že vlastně to nejlepší mi přichází zvnějšku, tak jako můžu nechat rozpustit, protože to nejlepší já jsem si. A já už to nechci spojovat s tím partnerstvím, že ten nejlepší život na světě bude s tím partnerem. Protože ten nejlepší život na světě už je. Každý ho máme. Od chvíle, kdy nás stvořitel stvořil jako svoji čistou myšlenku. Plnou světla. A to jsem úplně dojata. Tak už máme ten nejlepší život na světě. A já chci být tím svědkem toho, jaký úžasný život žiju já v
furt se nekoukat, jak ten úžasný život, jaký úžasný život žijou jiní lidé, ale já chci být svědkem toho, jaký úžasný život žiju já. A dneska jsem si uvědomila, jak jsem potkala zase tu paní, která když nás potkala v těch 5 psů, který byly úplně v klidu. A já prostě naplněná tím blahem. A ona nám řekne, že z toho nemá dobrý pocit. Tak já jsem si fakt uvědomila, jak je to prostě skvělý život s těma psama. Protože oni tu negativitu prostě nešířej kolem. Nemusíme vlastně být furt ve střehu u těch psů, jestli k nám někdo něco pošle. Což vlastně je zase znova ta afirmace. Nemůžu si nikdy jako nic hrozného udělat. Ode mě mi nic nehrozí. Ode mě nic nehrozí mě. Naštěstí už máme tu nádhernou procházku s tím nádherným koupáním za sebou. Teďka je stejně takový vedro, že bych s pejskama nemohla jít ven. Mohla jsem se jít ochladit do krámu. A to si když tak můžu půjčit tátu v Mercedes a dojet si prostě pro ty věci. Co jsem chtěla, co mám všechno napsaný, ten seznam, tak to si můžu dojet jeho Mercedesem. A říkala jsem si, včera se mi vlastně stalo to, že jsem myslela na semala a vypadlo mi ořezávátko, takový, co se jako plní, že se ořezává do něho a pak se musí vysypat. A mám to rozsypaný v chotičce. A vlastně jsem nechala jako zase to bytí, to nejvyšší verzi mne, toho Ježíše, ať mě vezme domů. Do klidu. Do klidné mysli Stvořitele. Ať mě vezme do přítomnosti Stvořitele. A z přítomnosti Stvořitele se na to se mnou podívat jde. A prostě byly to jenom rozsypaný, ořezávátko. Nebylo v tom nic. Nic jiného, jenom rozsypané ořezávátko. Nebyla tam žádná hrůza toho, že jsem někde jinde, kromě přítomnosti Stvořitele. A dneska, teďka, já jsem vlastně dneska s tou karavelkou jela, zaparkovala jsem v těch Lysolajích, pak jsem zase nastartovala, dojeli jsme až sem a tady mi to hlásí baterku. A vlastně jsem si říkala, ale ve skutečnosti, jako když se na to Ježíši Kriste, vezmi mě v přítomnost mého Stvořitele a pojď na to se mnou podívat se, tak já mám jako vlastně radost. Možná to bylo kvůli tomu, aby můj otec, který vlastně odvozuje třeba svoji to, kdo je, od třeba svý užitečnosti, takže mohl mi být vlastně takhle jako užitečnej, mohl naplnit se jako radostí tím, že mi může dobít baterku. A já si jdu dát henu na hlavu, jdu naplánovat nějaké nové procházky pro máme volno a pak se možná půjčím auto a půjdu nakoupit. Pejsci jsou prostě hotoví vedrem i procházkou. A máme naplánováno, že vlastně zítra pojedeme do toho Špindlu, kde má být prostě líp. Takže ze Špindlu večer pojedeme do Varnsdorfu. Tam si dáme procházku tím saským Švýcarskem. Tím údolím potoka, kde je klid, chládek, když to zvládneme brzo ráno. A potom brzo ráno vyrazíme do Děčína, což je hodina. A dojedeme do Žlebu dolního,
pátek brzy ráno. A tam se vykoupeme v tom chladivém bazénku s tím vodopádem klopockým. A pak pojedeme do Ústí podívat se, kde budu vystavovat obrázky. A pak se projdeme s pejskama a pak pojedu sem tátovi obstarat kočku a vrátit mu klíče od chalupy. Kam stejnak nechci, protože já prostě nechci někam, kde vlastně mu to může jako rozbordat a on si pak prostě stěžuje, já to nemám. Já to prostě nechci jako slyšet, že jsem zase udělala něco blbě, i když musím říct, že se mi to teďka obrovsky mění. Že dřív jsem měla prostě úplně smrtelnou hrůzu z toho, když mi někdo řekl, že jsem něco udělala špatně. A jak jsem vlastně na sebe laskavá, po té chvíle, co jsem si ze srdce vlastně z toho prostoru klidu navnímala, poznala, z prostoru klidu jsem poznala, že ta zahrada je pro mě to nejlepší. A opravdu tam hospodařím a začala jsem být na sebe laskavá, začala jsem být v klidu a cokoliv se mi povede, tak jsem ráda. Cokoliv se mi nepovede, tak jsem na sebe laskavá. A vždycky se to nějak prostě, vždycky to má nějakou cestu. Nechci říkat ani řešení. Vždycky to má nějakou cestu. Teď jenom chci, abych nezachraňovala a pokavať prostě se chci sejít s dvojčatama z Ústí, tak jenom pro moji radost a ne proto, abych je zachraňovala a brala je do klidu. Ale protože protože to poznávám ze mě, že to je pro mě to nejlepší. Že to je vlastně taková moje dovča. Druhá. Že první dovču jsme měli v červnu. Českou filharmonii. Kempíku. A já pořád cítím, že mi chodí, že to nejlepší prostě pro mě v tom životě je připravené až s někým. Jako s tím partnerem, jako třeba s tím Samuelem. A cítím prostě tu nervozitu na tom solaru a kolem hlavy mi to chodí obrovská jako nervozita, aby to jako dopadlo. A prostě ne. Všechno už je u mě to nejlepší. A já jsem jenom toho svědkem. Jak se mi to děje? A já jako svědek toho nekonečného nádherného života bez omezení sedím doma a nechávám sobě všechno přicházet. Jako třeba Maxi. Jako třeba Maxi. A já si počkám v klidu, v přítomnosti stvořitele, počkám si na zázraky, které tu jsou jenom pro mě. Začnu mít ráda takový ty odpolední spánky, protože, jak říkal ten Višna, nebo jak se jmenuje, co má platformu Mindvolley a má pro svý zaměstnance všude takový pokojíčky, kam si můžou prostě jít spočinout, odpočinout. Tak je to fakt úžasný, že totálně vlastně máme eliminované ego, tu duální mysl, právě při tom, když procitáme. A já jsem dneska procitala zase tady ze spánku, jak je vedro, jsme tady u táty na chvíli. A já jsem ucítila moment, kdy jsem jakoby odmítla sama sebe. Kdy jsem jako odmítla sama sebe, vzdala jsem se sama sebe.
protože jsem tak strašně toužila po někom jiném. Mimo... A... Je to totální omyl, že jo? Jak může prostě myšlenka stvořitelová, původní čistá, světlo boží lásky, odmítnout samo sebe, to... To je totální nesmysl. To je opravdu jako, že tahle ten nesmysl vlastně vede k totálnímu jako zblázení, protože to prostě opravdu není možný. A znovu jenom to propsání, to uvědomění si. Ježíš, nikdo mi zvnějšku nemůže nic jako už dodat víc. Prostě jsem tím nejlepším na světě pro sebe. A vždycky jsem byla. Srandovní je, jak se mi zase zvědomil s Deniskou ten vzorec lítosti, že ona to má jinak než já, že si vybrala dnešní den jinak než já. A zase jsem potřebovala se jako, znovu se mi to jako otisklo, jo. Ježíš, dítě, to je nesmysl. Je to, to neexistuje, to není opravdové. Lítost, že někdo tu cestu má jinak než ty, je vymyšlený. A hodně, hodně, stále hodně mi tam chodí ta afirmace a to otištění. Jako nemůžu si ublížit. Ode mě nehrozí mně nic. Mně ode mě nic. No, nic ode mě nehrozí. Nic ode mě mi nehrozí. Protože já se vždy povedu jenom do spásy. Jenom do... souladu s vůlí mého stvořitele, jenom do klidu, jenom do plné funkčnosti, jenom do lásky a laskavosti, jenom k trpělivosti, jenom ke všemu tomu, co je obrazem lásky, co je podobou lásky. A láska má spoustu podob. Trpělivost, laskavost, láskyplnost. Hojnost. Vstřícnost. Přání toho nejlepšího pro všechny. Přání toho nejlepšího pro sebe. Přání poznat stvořitele v sobě. Poznat se jako ta čistá myšlenka stvořitele, to světlo boží lásky v jeho klidné mysli. Poznat se jako trvalou součást, jako trvalá součást stvořitele, jeho mysli klidné. A komunikovat s ním. Já jsem tak šťastná a ráda stvořiteli, že jsi mě stvořil. A že se mohu poznávat i té kouzelnosti a dokonalosti, kterou jsi do mě vložil a ze které jsi mě stvořil. A jak jsem stále v bodu nula. Nikdy nic nestalo se o bod nula. Opírám se věčně a nikdy nic neděje se. Ten bod nula je vlastně jako bytí i nebytí. To je tak zajímavý. A pod tím vším je takový dojetí.
nechtít už vlastně nic. Protože všechno mám v sobě. Všechno už mám. A tak si na to všechno počkám. A jak jsem včera, jak mi to na té cestě řekl, nestalo se nic, mezi tebou a otcem nestalo se nic, jseš teď a tady. A jak zase ta konfliktní mysl prostě chtěla vzít ty otěže s těma všema fiktivníma rozhovorama, s tím vším, co se stane, kdy, co všechno, jaký jsou všechny možný scénáře, který se mezi mnou a otcem stane. A vlastně bylo jenom, jsi v přítomnosti Stvořitele, v jeho mysli klidné, jeho čistou boží myšlenkou a jenom necháváš se vést, co ten další krok na cestě, jak je to nejlepší pro tebe připravené. A nic nestalo se. Jsi stále v bodu nula u Stvořitele. Na všechno se můžeš chodit, dívat s Ježíšem, s tím nejvyšším potenciálem v tobě. A ve světle té boží lásky, to všechno, co není ze zdroje, co není od Stvořitele, prostě se rozpouští. A nemusíš se na nikoho a na nic zlobit. Protože tady se vůbec nic neděje. Nikomu se nic neděje. Jsi doma u Boha, jsi doma u Stvořitele. Jsi království Boží. Tady odsud se nikam neodchází. Tady už seš. Říkám si, kdy půjdu do kostela, jestli do toho kostela ještě nikdy půjdu. My ty obřady s těm modlitbou, stáváním, poklekáváním a tím vším nějak. A to je jedno, prostě stejně se to neděje, pravdě. Dneska jsem si taky poslala otisk. Že vím, že na můj e-mail mi Jirka odpoví a že to bude čistý, že to bude v původních čistých energiích a že takhle mě to čeká ve všem, že se můžu těšit, že vše už jenom je, bylo a bude v původních čistých rovných energiích, které mnou úplně prochází čistě a krásně. A vlastně jsem si po včerejšku, po telefonickém rozhovoru, po setkávání v bytí s Ivankou musela říct přesně ta slova Jirky, který říkal, když uděláš konečně ten krok, kam jsi se bála jít, tak si potom budeš říkat, proč jsem se toho tak strašně bála. A já, když jsem konečně po takovým dlouhým váhání, zda mám prostě se setkávat v bytí s lidmi, se zvířaty. Když jsem konečně to odsouhlasila,
a začala jsem se takhle setkávat, tak to je tak nebeské, ty energie toho bytí. Je to tak opojné a dojemné. Ten pocit, že jsme doma, nekonečné bytosti, které jsme všude v tom prostoru kolem a jenom se tady ještě komunikujeme skrz to tělo. A odsaď se nikam neodchází. A že můžu být neustále v laskavosti vůči ostatním. Tak jako jsem v laskavosti vůči sobě, ať udělám něco dobře, nebo prostě udělám nějakou chybu. Že stále můžu být laskavá a jenom se vést těma vnitřníma impulzama, jenom ta čistá světelná myšlenka, která tvoří z vnitřního impulzu další čistou myšlenkou. A to je vše. Uveřejňuju teďka ten poslední obrázek s každým vzorcem starým nefunkčním, který odložím. Poznávám, jak se miluji. Ráda teďka používám slovo poznávat, protože to je právě z kurzu zázraků, kdy kurz zázraků říká, když vnímáš, tak vnímání je vlastně skrz to tělo a to vnímáš vždycky jenom tu fyzickou realitu a ty emoce těch myšlenek z ega, těch myšlenek jako bez světla a pořád se vlastně jenom vymotáš té rovině toho ega. A potřebuješ nějak se vymotat, potřebuješ někoho, ten hlas toho stvořitele, který rozpoznává, co je iluze a co je pravda, ale na tu iluzi ti neskočí jako ty. A takže kurz zázraků rozeznává vnímání té reality jako té iluze, do který se zapátáme a potom poznávání toho Boha v nás, tenhle stvořitele v nás, sebe jako tu myšlenku boží, původní čistou světelnou, která je stále přítomná v klidné mysli stvořitele a stvořitel s ní může napřímo komunikovat i tady a můžeme jako ta myšlenka boží nekonečná, nesmrtelná, prožívat právě tu nekonečnost, nesmrtelnost a neomezenost té naší energie i v tom těle, když následujeme jenom ty vnitřní impulzy, když následujeme jenom tu, když vlastně tvoříme ten život skrz myšlenku, která se tvoří jako vynořuje z nás, která jako přichází zevnitř, ale vlastně jako z toho božího prostoru, kterým jsme, ve kterém jsme, jako ta nekonečná energie a ona vlastně ta myšlenka tvořivá, ta lásky plná světla, ta, která ví, co je pro nás nejlepší, ona se jako z nás vynoří tím vnitřním impulzem. Teď je ten nápad udělat tohle z toho. A vlastně, když neustále následujeme ty vnitřní impulzy, tak jsme v tom plynutí, jsme v proudu těch světlých myšlenek, který si vlastně, který tvoříme, který, jak to říct, no, ta živá myšlenka od Boha, kterou jsme, tak ona tvoří tím, že tvoří další myšlenky. Tady se prostě tvoří myšlenku. Je to moc hezký. A vlastně ta myšlenka nám potom přinese vlastně na tu cestu do toho proudu bytí ty lidi, události, věci, všechno to, co je to nejlepší pro nás. Takže to je krásné a jak jsem teďka, je to hrozně hezký, že vlastně mě to tak funguje, ta moje tvorba, že já si nakreslím obrázek, vymaluji si ho a mně to funguje. Jako mně vlastně to moje bytí, vlastně to je moje komunikace se sebou, ta moje nejvyšší já, ten Ježíš ve mně, ten potenciál maximální, mě jako vlastně říká, aha, teďka ještě děláš tohle, tak to odlož. Takže mě se teďka se zveřejněním toho obrázku na YouTube přišlo mi poznání, že mám vzorec, že vlastně s lidmi, se Samuelem, zvlášť, protože to mě furt vlastně zaměstnává, že prostě jsem vždycky chtěla mít toho partnera, vždycky jsem si nějak jako ho utrhla, blbě jsem si vybrala a fakt jsem se toho nemohla vůbec zbavit.
A prostě je to vidět tady, jak jako vlastně s tím Samuelem to probíhá, ale vlastně jsem jako Ivance říkala včera na konzultaci, že prostě vlastně to směřuju k tomu, aby mi to bylo úplně jedno. Aby to nejdůležitější jsem byla já. A nemusela jsem si ho úplně jako odstřihnout z svého života, ale aby mi to vlastně bylo jedno. Prostě aby to přestalo, aby on přestal být, mít tu důležitost v mém životě, tak jako vlastně ty ostatní bývalí partneři, kteří si žijou ten svůj život, tvoří si ho s rodinami v pracích a tu podporu a vlastně to, co, o čem vždycky snili, tak sní prostě s někým jiným a při nějakých jiných aktivitách, které mě by zase třeba se kterými bych já nesouzněla, protože já jsem zase založením úplně jiná. Tam vlastně jako oni existují, já existuji a je mi to jako jedno, netrápí mě to. Prostě nemám strach z toho, že bych je ztratila. Prostě to odešlo. Takže vlastně to samý jako si přeji mít i k Samovi a ke všem ostatním, že nemám strach, že o ty ostatní přijdu, protože mám sebe a to je už to maximální, to je to nejlepší, co jsem kdy mohla mít. Vždycky jsem to měla. A že jsem teda se samém, a se mi teďka zvědomilo, koukala furt jakože na něco, že je u něho něco špatně, nebo nevím, nebo že je něco mezi náma špatně. A furt jsem tam vlastně jako čučela a ono mezi náma, vlastně jak se mi to ukázalo, s naším vztahem není nic špatně. Tak jak to je? On si žije v Melbourne, já si žiju tady. Zažíváme tu lehkost bytí, každý prostě sám a si plníme ty sny. Tam, kde jsme, teď. A takhle je to v naprostém pořádku. A ego, ten starý vzorec, mi furt velel čumět někam, jakože takhle, jak to je, to v pořádku není. A já jsem tam furt jako koukala do nějaký jako tmy. Někde jsem si nastavila, že to není jako v pořádku. Ten rozchod, že to znám, jako ten pocit pořád jako vím. To jsem nikdy nezapomněla. Jo, já vlastně furt čučím na to ego, který se tam vzteklo. No, jo. Ale já chci dávat pozornost vlastně, já chci být tím svědkem toho, jak ten život nádherně žijí. A ten dnešní den byl tak krásný. A když to vlastně jako nemám s kým sdílet, to nadšení z toho, jak ten život žije a prostě, protože jako každý vlastně žije krásný život, jo, že každý žije ten život tak, jak to k němu patří. A když já to nemám jako s kým sdílet, tak prostě já to sdílím s tím Bohem a to mně přijde moc krásný, jakože včera jsem sedla, napsala jsem si, naučila jsem se, našla jsem si tutoriál na YouTube, sedla jsem ke kytaře a prostě jsem se naučila jednu nádhernou písničku od Hillsongu. Oni mají ty popový písně tak krásný pro mě, tak si to užiju. A já prostě, jako ta mladá pianistka, kterou jsem někde viděla před 30 lety v televizi, že chce hrát na klavír Bohu. Já prostě hraju na kytaru Bohu, nebo naučím se něco i na klavír a s tím Hillsongem, protože ty písně se mi tak. A já si to prostě užiju jenom jako s tím Bohem a vlastně i s tou neviditelnou realitou, která je pro mě hmatatelná, protože dneska třeba, když jsem jela tím Břežanským údolím a bulala jsem, tak jsem zároveň se smála, protože jsem věděla, že ty bytosti jsou kolem mě a říkají mi, no, tak to jako nepřeháněj, prosím tě. Jo. A vlastně je to jako úžasná podpora, zároveň jako to prožívám někdy takhle jako emocionálně, v takovém dojetí, že bulím, jak je to prostě nádherný, že jsem v přítomnosti Stvořitele. A pak mi řek, a oni mi řeknou, no, prosím tě, neblbni, teď je to normální, přece ne, teď jsi boží bytost, jako všichni ostatní. Tak se prosím tě z toho nepoprť úplně. A učím se, že to je normální, že nejsem žádná hvězda,
speciální, protože prostě jsme takhle všichni. Takže dej jako zpátečku, sniž tu euforku. Všichni jsme úžasní, nekoneční bytosti, kouzelní a dokonalí. A kdo se takhle s tebou chce setkávat, tak se s tebou propojí a budeš to zažívat v tom propojení, jako včera s tou Ivankou. Já jsem byla tak doma u Boha, jak ona mi prostě rozuměla a jak tam byla naprostá důvěra a jenom ty vlny, ty energie, ty lásky ke stvořiteli a vlastně ty lásky, ty sebelásky k tomu, jako k nám, jako k dílu stvořitele, to tam mezi náma jenom plulo, jako ty vlnky, prostě jsme se opravdu setkávali, jako ty nekonečné vlnky v tom nekonečném oceánu stvořitelovy tvorby. My jsme se vlastně setkávali jako ty vlnky v tom Kristu, jako, no. A prostě ona měla úplně vymeteno a krásně se smála, ještě jí potřebuju poslat smějící se Budhy, protože se začala prostě smotáně smát jako ten Muji, co má ty smějící se Budhy. Já jsem tak šťastná. A prostě za ty chvíle toho štěstí, toho propojení se stvořitelem, s neviditelnými bytostmi i s bytostmi, které to fyzické tělo zdánlivě nosí, za ty chvíle prostě ten život tady stál, za toto stálo prostě projít si ten konflikt, občas si projít ten konflikt, aby jsme si mohli říct, já už ten konflikt nechci, já už chci do souznění, já už chci do jednoty. A vlastně já směřuju z té strašné nasranosti, vzteku, nasranosti na lidi, protože jsem si z lidí udělala Boha. A pak mě sralo, že mě rušejí v mým plynutí a že nejsou dokonalí. A jak si to takhle vybírají a jak to, že ke mně posílají tu negativitu. A vlastně teďka jenom jako vidím, Ježíš, ono se nic neděje. Tady jde jenom o to, tady vůbec nejde o ty lidi, tady jde jenom o to, co je ta další světlá myšlenka, která ti přijde tím vnitřním impulzem z tebe. A o ty ostatní vůbec nejde. Jde jenom o tebe, jak se vedeš. A ty jsi to nejlepší pro sebe. A každý je ten nejlepší pro sebe. A ty to zvládneš být nejlepší pro sebe. Ty už se neohružuješ. To je pro mě strašně důležitý, že jak dneska mi ta paní říkala, že má z toho blbej pocit, že nás potkala. A vlastně zase tam byl ten vzorec jako Ježíš, já jsem, jako ten náběh na to, Ježíš, já jsem asi strašně špatná, že ona se takhle jako k nám chová a pak vlastně Ježíš, vždyť jsi to zadala úplně jinak. Ty, co s tebou nesouzní a souznit nechtějí, oni ti odchází z tvé cesty. Ty se jim nevyhýbáš. Oni tobě. Ty seš na cestě a jdeš. Ty seš na své cestě, kam zveš to, co s tebou souzní, co je to nejlepší. Kde s kým a s čím se neustále bereš do kontaktu se stvořitelem. A ti ostatní před tebou utíkají. Prostě ti odcházejí z té cesty sami. Je to bez práce. Je to úžasné. A ještě, co je vlastně zajímavé, je, že vnímám, že jsem, jak jsem říkala, že jsem se zbudila a vnímala jsem, že jsem se někde vzdala sama sebe, což vlastně nejde. Ale jako kdyby mě, vlastně zase, je to nefunkční, je to blbost, kdyby mě ego nutilo vzdát se lásky k Bohu, abych mohla být jako s ostatními, takže se musím vzdát sebe sama. Toho, kdo jsem, láska, a to, že miluji toho, kdo mě stvořil, že láska miluje lásku. A že jenom tak, je to vlastně trik ega, že jenom když se přestanu mít ráda a přestanu mít ráda stvořitele, tak mohu být s ostatními třeba. Tak mě bude milovat matka, nebo tak mě bude milovat ten sam. Když se vzdám sebe sama, jako
toho světla Boží lásky a že Boha miluj. Že se vzdám sama sebe, abych mohla být s tím, s kým chci být. Tak to je fakt ujetý. To je taková hloupost. To neexistuje. Tam se nedívej. Ježíši Kriste, ty nejvyšší verze mne ve mně, pojď na to se mnou podívat se. Tady seš, tady v klidu seš. V původních čistých rovných energiích, v původní čisté myšlenky, myšlence stvořitele, kterou seš. V jeho mysli klidné. A to je vše. A tak se miluješ. A furt je tam to přemýšlení. Co mám udělat, aby mě miloval? Co mám udělat, aby mě miloval? Co mám udělat, aby mě miloval? Nic. S tím se nic nedělá. Stejně tě miluje, protože je Boží láska a Boží láska miluje. Všichni se milujeme. V pravdě. Všichni se tu známe. A všichni se v pravdě milujeme. I ty, co se řežou a zabíjejí, tak se milujou. A znají se. A opravdu se mají rádi. Protože jsme v nekonečném tvorbě stvořitele jední. Všichni ten oceán sdílíme. Všichni se rádi máme. Jo a chodí vzorce, nutí mě koukat se, že to tak není, že to není pravda. Že to, co říkám, tak není. A já je jenom odložím. A když jsou tak starý, že jsem uvěřila, skoro uvěřila, že to jsem já, tak stvořiteli ve mně, ty nejvyšší verze mne, Ježíši Kriste, já ti to odezdávám. Já nevím, jak do toho nečučet. Ale vezmi mě zpátky ke stvořiteli. Vezmi mě zpátky do přítomnosti Boží. A nech mě se prožívat jako myšlenku čistou, láskyplnou. Klidné mysli stvořitele. Já ti to odevzdávám, protože já nevím, jak to vědomě opustit. Veď mě. A já ti moc děkuju. Tak, vypadá, že se mi vlasy obarvily. Asi je to hodně světlý, protože jsem byla hodně šedivá. A on ještě jak prosvítá to světlo. No, ale co jsem jenom... Poslouchám se, jak míchám esence. A něco jsem chtěla. Jo. Vlastně se mi připomněla ta myšlenka, že ego není života tvárný. Ego netvoří. Myšlenky bez lásky, bez světla, nemohou nic. Jsou neúčinný. Neexistují. U Boha v jeho mysli klidné existují jenom jeho myšlenky lásky plné. Jenom to, co je to lásky plné.